Vážně. Vážně po druhý. Vážně po třetí. To je jako vážně! Dobrý. Tak ale proč to... Mačkám, ty pičo! Jenom díky pivu dokážu přežít. Taky to... Pivo je ten důvod, proč vás aspoň snesu. Ano, ale teď já to říkám i v práci. Že ranní káva a odpolední pivo je důvod, proč do té práce ještě chodím. Jinak bych je všechny povraždil jak na americký střední. Což jen tak mimochodem se mýmu vedoucímu vůbec nelíbilo. Ale on podle mě nemá vůbec smysl pro tumor. Ale... To my ti taky děkujeme za příjemnou společnost. Ty jsi se smála, takže jsi si učurnula. Ty se tě máš z Liberce. Kéž bys to cítil, kéž. Jakože mám cítit tvojí moč, to je dost chud. Co já věc, ty máš za fetiš? Proba, poslouchej se. Jako šéfuješ lidem. To je docela odporný. A to je jako ty lidi do takovýhle věcí nutí. No ani nic, já jdu pryč. Prostě to je jako když najdete krásnou holku. Rozumíte si. Povídáte si. Líbáte se, mazlíte se. Prostě víš, že by to jako mohlo klapnout. Tak tam šáneš a ono má péro, no. Čum na něj na Dementa prostě. Ne, já si jsem tam Guardiana. Jo, on za tebou bude běhat. A já budu běhat mezi klinama jako píčus. Jo. Protože sám tě nedočejsu. Protože jsem mrtka. Jo. Kámo, normálně z toho dostávám mental breakdown, jakože. No už si přece se musím vykoupat vole ve VDčku, abych mě nevrzal. Přišel jsem do té odběrovky. A oni tam měli na zdi takovou divnou fotku ksichtící se opice a pod tím bylo napsáno usměj se pondělí. A jakože můžu ti říct, že v 6 hodin ráno, když člověk jako má ještě zalepený oči, tak jako je úplně zmatený. A vidí tam tohleto, ještě občas bývám trošku rasistický, co si budem povídat, jo. Tak to nebylo jako úplně dobrý. Dobře balí ženy, na co? Protože umím vařit. Jo, ta poslední mi řekla, jestli ji uvařím. A pak řekla, že to necítí. Asi jsem to měl spálit. Kdyby to bylo jako s tím bůčkem, tak to by cítila za roh. No nic, seru na to. Bys prostě potřeboval mě, no. Jenom s vagínou a trojkama, to bys byl strašně šťastný. To bysme byli oba, Honzíku. To je na tom nejhorší. Nebo mi právě nabízí, že mi koupíš štětku. Já neodmítám, já se jenom ptám, abych věděl. Nebuď tady zprostá, Artemíre. Já bych chtěl jako podotknout, že já... Kurva! Že tady udržuju čistou, zdravou a nekonfliktní a netoxickou kurva komunitu. Takže nepoužívej tyhle ty výrazy. A teď Artemíre, on mi nevěří. Píčo, vole! Tak ale proč to nepadla ta paleta? Mrtka vychcaná, vole. Cvak? Vyfotil si tě? Pogáne. Jak tam ten čurák přišel si dát to selfiečko s náma? Najít služební notebook. Já musím do práce, víš, já vím, že ty to neznáš. Šmoulo, já jdu ale... taky do práce, ty debile. A po jak dlouhý době, ty debile? Když jsi byl naposled v práci, ty debile? Už jsi byl v září v práci, ty debile? Bylo, ty debile. Jo, vole, ale bude zdat neschopenku, debile. Jdu ta Arte. A dost! Nachnada! Počkej, ty jsi nebyl v září v práci, vole. Nice. Nice. To jsem se možná teďka i trošku zrušil, ty vole. Jakože... Jako, ne úplně mágo, no možná je tam takový ťuknutí v buřtíku. Starý určitě neznamená špatný. A stejně jako je to naopak. Protože jak se zpívá, nebo jak se říká v jednom extrémně starém českém rapovém songu, že klasika je domněnka prd platná hudba, jako hudba buď je dobrá, anebo špatná. Jo, já jsem mu rozuměl šímel, myslel jsem v Tajsku, to je Možná si nad tím, že bys tam aspoň nahodil písek, aby to mělo aspoň nějakou grády. Ne, zkoušel jsem vymalovat vápnem, a pak jsem z toho byl takový otrávaný. Nazdárek, Pixie, ahoj. Pixie nereaguje. Pixie.
pixí. To znám, takhle holky reagují, když na ně mluvím já. A já vás poprosím teďka všechny ruce vzhůru a nedržet ovladače. Ani klávesnice, nic, ruce vzhůru, přepadení, není to trénink. How long is this going to take? Dobrá, zapínáme další kolo. Zapínáme, zapínáme, zapínáme pasy! Au. Zavíme si jako vlk na chvilku. Ať se tady pořádně rozezní vlčí vítí. Co kdybychom si tomhle chaosu ukázali bicáky, jak jsme nasvalený. No, chcete vidět kouzlo? Jen tak mimochodem, jo, to bylo jenom tak jako mezi náma. Ne, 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 to jsi neudělal, Michale, ty debile, ty retardovaná opice! Ty neumíš zmáčknout mezerník! Mroži útočí, předvěte na kameru mrože. S tím mrože? Tam já mrož. Mlachtana. To můžete i během hraní, zkuste si olíznout nos. Mm-mm. Oblíznu si bradu, nos nedám. Já mám jazyk jako Bernardin. Já mám jako velkej. Jako pro holky, jako dobrý, že jo? Ale ten nos nejde, nedám. Já si oblíznu bradu, no, sorry. Sorry guys, nejde mi to. Hodil jsem si banjo, kurva. Pátej. Tohle je Franta. Shit! Neboj, Franto, já tě nepustím! Franto, budeme kamarádi do konce týhletý videohry! Mě jste všichni poslušní subíci. Já jsem teda většinou dominantní, ale že jsi to ty. No, nach toho! Kurva. Než tady začneme hrát, tak jakmile se odpočítá, tak si 30krát leskněte a pak teprve můžete hrát. Budu tleskat, než se první rozeběhne. Dobrý, už se rozeběhli. Fuuu, kurva. Jak když mi bylo 13. Já si to klipnul jinak. Udělal si sprint screen a pohonil si. Nice. Musí řízel, bych ti full webku. Tak, na 5 vteřinek udržte nejdivnější ksicht na kameru pro diváky. Poslušně vlastně z mé strany všichni splnili ksichtávám do životní trauma. Ale jestli chceš, tak já ti pak pošlu nějaký své nudesky, aby si zjistil, že ten můj divný ksicht nebylo to nejhorší, co mě můžeš vidět. Já jsem rád, že nemám všechny tři Michaly. Kolik jich máš? Máš jenom mě, jsem pro tebe výjimečný. Jsem v tvém srdci ten Michal se speciálním místem. Jo? Nebo nás máš víc. Jinak, kámo brácho, já celou dobu hraju takhle. Takhle to mám celou dobu kolem toho prstu, jo? Jenom kdybyste potřebovali vidět. Tady si dáme sou mezi námi. Z alobalu si vytvořte čepičku. Případně kdo nemá alobal, tak si udělá papírovou. Ale já to chci dělat, protože mě to baví. Já na to naštěstí nepospíchám teďka, že jo? Jsem safe jak debil. Já mám furt ten balonek na tom prstě. Já mám pocit, že mi od umírá prst. Franto! No já, jo, ty by si pozabíjal všatky, no. Proto máš po 4 fragy méně než já, no. Ty zabijáčku. Ale prosím, prosím tě, no, nepovídej mi o tom. Super Ačkom nějaký. On mi dá hlavu. Mě trafila. Dobrý, v pohodě, nikoho jsem neviděl. Díky moc, mějte se pěkně a jděte do prdele. Děkuju moc krát a klasický drop mic, ale rozumíš. Kurva, to bylo dobrý.
Tohle to byl můj ostreamerský drop mic, nejde nic.